Já vám řeknu krátce, že jsem si na to čtení vzala knížku Medvědí tanec, hlavně proto, že to je zatím poslední román, co mi vyšel v roce 2014. Kromě jiného vypráví o závěru života Jaroslava Haška. Není svědomí nakonec v žaludku, aspoň teda tady ve střední Evropě. Ve střevní Evropě, dalo by se říct. Ale svědomí on přece nemá, to všichni vědí. Přepíše si tu, co má rád. Župajdi a župajda však nás pánbu nezandá. Zandáli nás do bláta, však nás zase vydrápá. Zandáli nás do houště, však nás zase vykouše. Župajdi a župajda však nás pánbu nezandá. Přece jen ještě švejk, jurajda. Hra až zítra. Nebo možná odpoledne. Vyžranej ožrala, celý se leskne. Chudej, ale vyžranej. Už není chudej, koupil domek za švejka. A byl šťastný, ještě je. Už není chudej, jen vyžraný. Nic nemá, ale má domek. To má tady na Lipnici přece každý, i Ferda Pokrok. Revolucionář, kde to zůstalo? A proč? Evropou obchází strašidlo komunismu. Je to pravda, on ho viděl. Tondu poslali pro pivo, byl rád. Ne proto, že ho poslali, ale když už ho poslali, takže je to pro pivo. Nese si čbán, každý to vidí a nikomu nebude muset nic vysvětlovat. Hlavně Haškovi ne, kdyby tam náhodou byl a kdyby ho zase náhodou chtěl otravovat. Byl tam, dokonce i s tou svou paničkou ruskou. On je tam totiž asi pořád. Babička povídala, že v jednom kuse vysedává v hospodě a chlemtá pivo. A svádí slušný občany Lipnický k hříchu, říkala babička. Už i pana řidícího prej viděli, jak s ním vypíjí. Tomu Tonda moc nevěřil. Pan řidící pil vždycky jenom vodu nebo lipovej čaj. Lepší si ho vůbec nevšímat, dobytka jednoho, říkala babička. O Haškovi, ne o panu řidícím. Však on si ho všímat nebude. Pozdravil a hleděl si svýho. Radši ani moc nekoukal po lokále. Čekal, než mu to invalid natočí. Díval se, jak z druhý pípy odkapávají kapky, jak dělají na pultě loužičky a jak se i na stříbrném těle pípy sráží voda. Jak jedna kapka vody někdy dožene druhou, jak se s ní spojí a spolu se pak větší rychlostí ženou za další. Čím víc jich bylo po kupě, tím rychlejš běželi dolů. Kromě Tondy na to ze zdi přísně hleděl prezident osvoboditel. Že se nestydějí pověsit si ho do putiky, ochlastové. Všechny by je hnal svinským krokem, říkala babička. Jak věděla, že tam visí, když do hospody jak živo nevkročila, bylo Tondovi záhadou. Ten by asi nebyl moc rád, že Tondu poslali pro pivo. Pan řidící povídal, že prezident se alkoholu ani nedotkne a že právě také on, řidící, skoncoval s veškerým alkoholem kvůli němu, na jeho počest. Dřív, vyprávěl žákům, vypil do roka 4 piva. Jedno o šibřinkách, druhé o pouti, třetí na posvícení a čtvrté na božího dvánoční. Pak ale, když se Tomáš Garrigue Masaryk stal naším tatíčkem, přestal s pitím úplně, aby dokázal, že je pana prezidenta hoden. To prostřední prezidentovo jméno Tondovi dlouho vrtalo hlavou. Až jednou doma zmínil, že to Garrigue je jako nějaký pes, že to zní úplně jako psí jméno, tak proč teda, a dostal od táty facku. Že prej to není žádnej pes, ale manželka. Že ať je to teda, co chce, se může na Masaryka vyprdnout, když si ho manželka má psama. Pojď sem na chvilku. Už je to tady. Tondo, seš Tonda, ne? Pojď sem. Co měl dělat? Rozrazila dveře, až se leknul. Mávala kusem zažloutlého papíru. Gašek, što je to? Co to za blbě stichy? Jak to má krucinál vědět, ať mu je ukáže. Stichy jsou verše, jo? Neruštináře, aby věděli. Blbě stichy? Tak to by mohl být machar.
jarem vykvetou poupata, nosem však ryjem do bláta na téhle černé zemi. Vás vidím mezi všemi a vůbec nejste dojatá, jak s kladivem a blátem zápasíme tu s blátem. Zasraní po obočí a kde kdo na nás sočí. To nie machar, žádný machar, to ty. A kde jsi to vzala? Papalo na mě spadálo z té krabice takový na skříni, co je špinavý, to ty písal. Aha, no jo, no, asi máš pravdu, to je hrůza, dej to sem, stydím se. To styď se ty, ty jej to písal, što? Jarmy, Daragoj, první ženě Jarmy. Što ty skážeš mě, ty jej je to písal, všeho ty dla něj ho písal, mě nikahda, nikahda ty mě napísal stichy dla mě. To buď ráda. To nejsem ráda. Líto mě to je, styď se. Já stydím se, potomu, že ty mě líbíš mě, potomu. Šuro, to je 20 let starý. A asi to nebylo pro ní. To bych tam nepsal za sraní. Jen ty směj, parchant. Je to pravda, nikaký je stichy, nikaká je láska. Já se stydím, strašně. Ne, že jsem to psal, jí nepsal. A i kdyby komu jinému sakra, kolik ti bylo tenkrát 5, ale protože je to blbý. Blbý je stichy, sama si to řekla. Očin blbý je, přímo debilný je. Debilný, možno debilný je, dle mě ty mě napísal žádný. Kaký je ní buď stichy, já chtěla by. No vidíš, jak jsi se asi milovala. Rok seš v Čechách, mluvit pořádně neumíš a už bys potřebovala trochu liriky. Třeba i debilní. Jseš na dobrý cestě, tím tady trpíme všichni. Teď mám rozepsanou knížku. Je to pracovně, tomu říkám, ale už to tak asi teda zůstane. Pracovně se to jmenuje Rakvičky. Zase vlastně se v té knížce vracím do poloviny 80. let. Já tomu pro sebe tomu říkám socialistická road movie. Já taky moc děkuju, že jste přišli a mějte se krásně. Na shledanou.